že nás teďka zabije bomba, vole, jak mě budeš zvedat. Hej, tě si myslím. What is going on here? Jak tam Hanzo jde po tom kopci, no? Někde tam byl. Já nevím, no. Někde ten nebo ty a on bude blbý, že on už nebude kouřit. Oh, fuck. Privdače. Dobré, ne. Ty píče, že mi řekni, že to někde zamrdnul. Tak já si ale jakože dopadli jsme na všechny čtyři, no, jako. Joši, já tady mám Akáru. Akáru? Ale oni možná brali ten erdo čurá, co skurá. Kámo, velký bleský rychlosti, když se s tím srosteká. Ty krámo, to tak tady vidím, co tam Já nemám gumy. Ne. Tady pruby. Já jsem neměl gumy. Ty krása, já podle mě nebude padat, oni vás o to málo lidi. Tak asi daj vědět. Ani nevíš, kolik lidí tam padá. Ty to znáš, a ty dívej tady. Lidí sem padáme jenom my, no a asi další 10 lidí. Voda! A tak voda, dobrý, voda, hele, hoši, já se napiju, vím brokonice a poslím to. Kde? Jeden, vidím jenom jednoho, ale... Já vidím dva. Raz, dva, tři, dva. Čtyři, pět, šest, sedm. Sedm. Proč já jsem sám? Kluci, mimo. Ty asi budeš mít fist fight, ne? No já taky, vole. To taky já jdu a co, ne dobrý, tak ty týpek utíká, týpek se na to vysral, počkej, tady ty týpek, já budu zmlátit, ne takhle, no tak dva utekli, dva utekli. Já jsem kroknul, někoho, ono zvedá kamoš teďka, rychle, stronku, prkanu, rychle. Všichni máte tak málo kurva. Protože tady je týpek, asi ne. No, tady jakože jsou AKka bez nábojů, jo, tak týpek. Do piči. Strongu, přebij ten revolver, skurvený. Já jsem jednou zabil. Už mám tu rukovnice, jak se tady dostepuje. Hej, jestli jste někdy stejno v těch skvadech, Michal, pojďte tam, pojďte mě naproti, ale jen zase u borce. Mimo, za mnou! Tam je tam jeden, nemám jeden, jdeme zadu. KS, to jsou ty tady, vole, dva tady jsou ještě, jo, pojďme, bacha, jo, dva tady jsou někde. Boží, what the fuck, co se tady děje, kurva, a umění zví jsou mě úplně klídeček. Tady je! Tak víš co, v klidu úplně, mě to nevadí. Hej, Hanzo, tak to by šli dva, jo, by the way, abych. Ne, nešli, oni utekli do města. To je UMPčko. Kurva, to jsi nemohl jakože říct, jakože prostě šli tu, ne, hej, ty jsi fakt skupenec, ale ten čtyři, vole. Ty jsi fakt kreten, vyřetanej. User disconnected from your channel. Jo, ale, že bys trefil typ, jako kruklu typka v autě. Zprde, skupenec. Hele, já mám SKS-ko z Kara a mám trojku, tarku a tak, takže pohoda. Tohle je výherně nehoší, tohle je výherně. Jděte do prdele, skurujeň si. Zastav. No tak ty vole, kurva, pomoc a... Ještě auto za náma, do piči, děláš si prdel. Jdu tady na ten strom nahoru. A... Na chopci zastavilo auto, děláš si prdel? Já vám kryju kopec nahoře, jo? Budu se snažit aspoň. Jo, vidím týpka. Já nevím, že se bandáže. Tak to je pěkně. Ty za to skálo na pěkně. Ale někdo mě tady, někdo mě střílí z kopce dolů. Má strašný problém, hoši, on furt nemá bandáž. Pomož tomu s těma bandáže. Na 30 je za skalou. Co mám jakože dělat, prosím tě, když tady je jeden týpek nahoře a jo, už já ho vidím.
Já už strana, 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 strana ještě. Kde? Přede mnou. Běží. Jo, vole. Ono to funguje. Ono to funguje. Mě to zachránilo života balíčka. Ty píč. Já jsem vás skryl svým životem. Teďka vy mě zachraňte, pojďte. Dělej, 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 dělej ke mně, ke mně. Tak já jsem mrtvej. Říkám ke mně, ke mně, ke mně, ne. A on se to obíhá okolo stromu, ještě pohoda, že? Hanzo, do dvojky, ne, Hanzo. Když to dopadne. Jump. Kurva. Guys, můžete mě zvednout? Tady. Co jsi tak s tom? No, ani se neptej, no. Já se k tobě plazím, nějak. Pokládám, že si vysalám motorku, že? Sedem se na silnici, hej. Ježišmarja. No tak jakože, backflip se skoro povedl, no, takhle ti to říkám, no. Což nás teďka zabije bomba, vole, jak mě budeš zvedat. Hej, těž si myslím. Můžka to padá bomby. Hej, akurát jsem predo mě. Akurát predo mě. To zabilo přímo. Já ještě zjev, ale. Bože. Nevím dokedy. Hej, mě to přímo zabije. Called it prostě. Ach jo. Nic. To znamení, já jdu pryč, protože...